naprosto zbláznila. Chápe, Jaroslave, je to ve prospěch našeho štěstí. To ti natukala paní Radová. Nechci piano, chci sluhu. No, prostě muže do domu, že? Ale sluha není muž, sluha je sluha. A hlavně když je mladý, pohledný, sportovní typ, že? Ale já nechci žádného mladého. Já chci solidního muže středního věku. No. Ale kde ho chci vzít? No, já už ho mám. Odcházím! Nekřič, moje nervy. No já nevím, milost paní, jestli je rozumný brát si cizího chlapa do domu. Tak vy už taky začínáte. No a je to pravda. Pan doktor je furt pryč a jak budeme mít dvě slabý ženský, na něj stačí, když ho chytí třeba ten rapl. A teď otočka dole. Ach, Josefe, kdybyste věděl, po čem já toužím. Katy, vy se konečně naučíte klepat. Nakolik mám chystat oběd, milost paní? Ano, to jsou jisté věci mezi nebem a zemí, to... Jo, to jsou. A o tom divadle před pánem ani muk. Viděl by v tom zase Bůh ví co. Co pak ho neznám. Musíte mi, Arture, nějak pomoci. Musíte Jaroslava přesvědčit. Navíc, já toho sluhu už mám. Léčil se v sanatoriu u pana medicinálního radce. Blázen. Ale je to strašně seriózní člověk. No, temperamentu máte, Arture, skutečně dost. Ale přiznám si, že opravdu spěchám ke švadleně. Josef, váš nový sluh. Teď s dovolením. Prosím. Prosím. Teď s dovolením na zmar svůdce. No. Milost pán má holt tu svou strašlivou nemoc. Ježiš, jakou nemoc. Žádlivost. Tak si dejte moc dobrý pozor. Abych se nenakazil, já jsem Katy v životě nežádlil. A milost pána z té nemoci léčím, a to vemte je. Jsem nekuřák, pane. Ale v souboji jsem ochotný za svého pána vykouřit třeba tuce doutníků a dokonce i padnout. Prosím, pijte, pane. Jo! Pozor, teď dávám levej dírek. No! Jo? Tak, a doporučujte mě, co by ochránce manželského lože. Kamarádské slovo a radu. Josef musí z tvého domu. A to hned. Protože tě napadl. I to by byl dostatečný důvod. Jenomže neznáš ten nejpádnější důvod. Josef je nebezpečný blázen. Nebezpečný pro tebe. Pro všechny. Léčil se na psychiatrii. Josef je nebezpečný blázen. No, ono to s ním zas tak horký nebude. Jak to víte? Vy se ho zastáváte? No to ne, ale milost paní mi to tajemství právě svěří. Namluvíme mu, že Klára je také blázen. Řeknu vám to na rovinu. To, že je paní trochu divná, to vám nevadí. Božíku, pane doktore, tyhle nobl dámy mají všelijaké brouky, s tím se musí vždycky počítat. Neznáte duševní výkyvy naší milost paní. Ale já jsem znal jednu a to byla vlastního milence. Kuchyňským nožem. Přineste mi nůž. Nůž? Je na tom něco divného? Ale ne, vůbec ne. Šmarna blázen. Jak pak se pasáčku rozmilý. Maria, ona si mě s někým plet. Jak pak ti říkají? No jak by mi říkali, přece Josef. Josef! Ještě slovo, ale neudržím se. Milost paní, nedejte se! Ne, milost paní! Já ti ukážu! Zblásila jste se? Já, ano. Všecko jste nám zkazila. A zrovna v tom nejlepším. Já bych se dala, pana doktora. Ne, počkejte. Počkejte. Milost pán o tom nesmí vědět. Nejdřív mě pán s Arturem varnul, že jste nebezpečný blázen. Tože říkali. Vidíte, a mě zase tvrdili, že je milost paní bláznivá. A ona přitom blázní jenom po divadlu. Se nezblázne. Se jenom vymyslel plán. Co je nový? Všechno přesně tak, jak jsem říkala. Tak teda do toho. Bonjour! To je pan Artur, nejlepší přítel. Paní Kláry, já vím.
tedy. S'il vous plaît. Josef! Josef! Jo, amok! Šílí! Josef odchází. Josef, zůstane. Odchází. Vy opravdu chcete jít a kam? Kam? Zpátky do blázince. Tam je totiž míň bláznu než v normálním životě.